Ahoj, užijte si tuhle povídací, ale i praktickou epizodu. A kdybyste u toho dostali hlad, tak můžete využít Volt, protože s promokódem Vojta dostanete 10x50 korun na své objednávky. Ty jsi první člověk, u kterého jsem měl pocit, je ve financích, spravuje prostě miliardy a nakonec podle mě skončí někde v lese, v bydlení, v chalupě, v přírodě a budeš úplně odtržený od společnosti, přejišť jako hodně alternativní týpek. Nevím, co bych na to měl úplně říct, Aha. protože mě moc nezajímá, co si uh, lidi myslí, nebo co si dokonce já myslím. Mě spíš zajímá to, co je opravdu. Aha. Co je teď, tady. Um, a je to podobné i na té burze, lidi se pořád ptají, a ta tvoje otázka taky byla, že jo? kde budeš, kde skončíš. Lidi se ptají, co bude, co se stane že, na burze. A z mého pohledu je hodně důležitější to, co teď je. To, co je opravdu, protože to vyžaduje nějakou akci, nějakou odpověď, to je ta výzva. A takže k tvý poznámce toho moc nemám, protože mě to nějak moc nezajímá. No, mně to právě přijde takže to může být tvoje v konkurenční výhoda, že jsi jináčí než většina lidí, kterou jsem poznal zatím. Každý člověk je jiný než jiný člověk. Jsi víc jiný než e, jiní lidi, řekněme, pro mě. Jak říkám, mě to hmm. moc nezajímá, co, co jsem pro tebe. <laughs> Dobře. E, ale Já si začnu úplně první otázkou, dost netradiční, protože jsme, já jsem na patreonu ohlásil, že přijdeš a Tomáš, se, Tomáš z Patreonu se zeptal, co tě motivovalo věnovat se investování jako profesní dráze. Tak co, je, co byla nebo je ta tvoje motivace? No, tak to se... Teď vracíme zpátky do minulosti, takže musíme říct, co byla. Že? Mm -hmm. A tenkrát vyloženě byla nějaký zájem, který nevím, jak úplně vzniknul, ale myslím si, že součást toho byl i nějaký strach, abych měl dost peněz, abych dokázal něco svým okolí i sobě. Takže to určitě byla motivace, ale svým způsobem ta činnost mě bavila v tom smyslu, že je taková dost nezávislá, že z mého pohledu je spravedlivá protože na burze nikdo dlouhodobě nedokáže manipulovat cenu na svou stranu, protože je to příliš velký systém, kde se ty lidi neznají vzájemně, takže tam nefungují žádný konexe, tyhle ty věci. To se mi na tom líbilo. A... takže tam byla nějaká část vnitřní, nějaká ta vnější motivace ohledně toho výdělku, který mě pochopitelně nějaký zajímal, musí zajímat doteď, jinak by se to nedalo úplně dělat. Ale takhle svět funguje, svět má prostě nějaký uh, kompetitivní kvality a je potřeba občas oupeřit. Nejenom o peníze, ale o hezké místo na bydlení a, a tak dál. Um, a teď mě na tom víc a víc uh, baví nebo motivuje to, že můžu možná pomáhat s tím jiným lidem. Je to pro mě víc a víc důležitý. Uvědomuji si to vždycky, když jezdím po těch setkáních, které třeba banka pořádá a můžu mluvit s lidmi se kterými třeba jsem k ním mluvil před pěti, šesti lety, když ten fond vznikal. A oni si to pamatují a oni tam přijdou znova. A na něco se mě ptají a třeba i vyjádří nějaký, nějaký vděk za tu činnost, tak to je pro mě teď ta motivace, protože jo, to je hezký. No, ono, Mikuláš, je potřeba říct, co vlastně děláš, že jsi portfolio manažer, kolik teďka spravuješ peněz? Ve fondu je momentálně asi 12,5 miliardy korun. Aha, takže spravuješ 12,5 miliardy korun a tvoje práce je, že vybíráš akcie, na to se koukneme, jak vlastně k tomu přistupuješ a ještě vysvětluješ lidem nebo těm investorům, co vlastně s těma penězma děláš, jestli tomu dobře rozumím. Součástí práce je, aby oni chápali, co mají nakoupeno, co je v tom fondu, jak, jak, podle čeho já ho řídím, jako mám třeba pohled na nějakou makro situaci. Takže, takže součástí toho je i nějaký promlouvání k bankéřům, klientům, nějaké, nějaké psaní měsíčních zpráv, kde to komentuju, nějaký třeba i výstupy do médií. Takže tohle je tak v kostce moje práce. Ale, a, pochopitelně hlavní částí práce je ale ta analýza těch firm, to potkávání se s těmi managementy, jezdím na konference do zahraničí, abych, abych ty lidi potkal v těch firmách, u těch malých firm, kterými já se zabývám. A to je, to je důležitý, ty, ty, ten osobní styk s tím managementem. Takže ta hlavní část je z pohledu té analýzy, a toho zkoumání těch firm. A tomu přijde jako právě obrovská výhoda, že u těch small capsových firem ty jsi schopnej se potkat ze CEO's nebo se, prostě s tím vysokým managementem. Takže víš, do čeho investuješ. Není to jen na základě toho, že si přečteš, ale že se s nima opravdu pobavíš. Na těch konferencích hmm. z nějaký velké firmy, ze Siemensu, z Microsoftu, bude vždycky nějaký člověk s oddělením pro vztahy s investory. Když to u těch small capů, tam většinou ani takový oddělení nemají, mm. takže tam opravdu bývá ten finanční ředitel nebo nebo šéf té firmy, no. To je to je výhoda a ona je to pochopitelně i nevýhoda. Každá, každá věc má dvě, dvě strany, že každá mince. Uh, ta firma zase je lidsky uší, když by ten zakladatel třeba chtěl odejít nebo by se mu něco stalo, tak pochopitelně je na něm víc závislá. Takže ono to má vždycky A i B, ale z pohledu té analýzy pro mě je to užitečné, že můžu mluvit s těmi vrcholnými představiteli a právě nějak ohodnotit třeba i to, co oni s tou firmou chtějí dělat, proč ji poslali na burzu, jestli mají děti, kterým ji chtějí předat a tak dále. Nejenom ty finanční ukazatele, které oni komentují na nějakých výsledcích ale pochopit i nějaký větší ekosystém toho, jak třeba se chovají ke svým zaměstnancům a, a, tak dále. A stalo se ti někdy, že by si vybral papírově firmu, řekl by si, splňuje to všechny mý požadavky, moje investiční tezy a tak dále, a pak by si viděl ten management a řekl by si, a řekl si ruce, od toho, ruce pryč, tohle je špatná investice, nebo není to dobrá investice? A čím jsem starší, tak tím častěji začínám od toho managementu. Aha. Takže většinou to takhle nefunguje, protože já vlastně dost často se tu firmou vůbec dál nezabývám, když ten management mi nepřijde um, schopný, čestný. Uh, to jsou asi ty dvě první kvality, které se snažím nějak postřehnout nebo postihnout. A pomáhá ti v tomhle tom, že jsi vystudoval psychologii? Určitě mi nepomáhá to, že jsem ji vystudoval, mm -hmm. ale možná mi pomáhá to, že se jí dál zabývám, uh, že, že mě zajímají Věci třeba Karla Junga, jeho spisy a jeho žáků, že nějakým způsobem jdu po nějaký svojí cestě, tohohle toho střetávání se nebo stýkání se s nevědomím, tak to si myslím, že mi pomáhá, protože to pomáhá člověku být právě v tom přítomném okamžiku mm -hmm. a líp, možná trošku líp, vnímat to, co opravdu je, ne to, co by chtěl člověk, jaký bych chtěl, aby ty ostatní byly jak by jako chtěl ty managementy vidět. Ale opravdu je vidět tak, jak oni jsou. No to není snadná disciplína. Takže ti to pomáhá vidět pravdu, by se dalo říct. No, ono to totiž, to slovo, co teď je, mm -hmm. to je vlastně synonymum pro pravdu. Dobře. My když jsme se spolu viděli že na Vyšehradě nedávno, tak jsi mi řekl takovou hrozně zajímavou věc, že většina nebo velká část portfolio manažerů hedge fondů nejsou ani vystudovaní finančníci, že třeba studovali historii, filozofii, psychologii právě. Proč si myslíš, že to takhle je a dává to těm lidem edge právě v tom investování? Myslím, že to industry um, chápe, že ty se musíš odlišovat. Čím víc těch hedge fondů je, tak tím víc se musíš nějakým způsobem lišit. Od toho zavedeného standardu a hledáš nějakou konkurenční výhodu. Proto jsem zmiňoval, že ten svět je v nějakých ohledech hmm. kon konkurenční a má být. A takže když si uvědomili, že většina těch zprávců, třeba těch podílových fondů, těch typických, byly ty ekonomové, no, tak začali hledat něco alternativního, protože oni mají ty procesy takový pružnější že bylo tam to Eldorado, teď už není ani v těch hedgefondech to Eldorado, že teď už je ve VC a ještě, ještě na začátku tam je ta větší informační asymetrie. Ale tak prostě začali brát i matematiky a na, nebo naopak právě sociální věci. takhle prostě hledali tu konkurenční výhodu. Ještě k tomu Eldorado, ty myslíš to, že když dobu, kdy nebylo tolik hedgefondů a nebyla taková konkurence, aby vydělávali, že? Přesně tak. Protože teďka těch hedgefondů je hodně a je pro ně asi dost obtížný vydělávat. Před 20 lety jich bylo 20, Teď těch 2000, takže oni jsou teď v podstatě součást toho trhu, oni, oni tvoří ten trh do, do velké míry, takže je pro ně složitý. Proto ta v toho Buffetta, že uh -huh. porazí ten košík těch hedge fondů, protože on už chápal, že v té chvíli už je jich tolik uh -huh. a mají ty poplatky, takže je, bude pro ně velmi složitý. A kdyby jsi měl definovat hlavní rozdíl, nebo nějaký hlavní rozdíly fondů, myslím, že říkáš stock small caps. Že? Já jsem vždycky říkal small caps, nevím proč teda, jenom small caps jsem říkal, ale OK. Tvýho small capsu a hedge fondu, tak jaký je mezi tím hlavní rozdíl? Je v těch restrikcích, které já mám. Ten hedge fond má většinou volnější pravidla, protože má uh, typicky vlastně jenom velký uh, profesionální klienty z pohledu legislativy, tak si může dovolit dělat uh, věci jako shortování akcí, sázení na pokles, nějaké uh, nějaký zajišťování skrz obce, že v nějaký vůbec není uh, vázaný vlastně žádnou strategii. To slovo hedge, slovo hedge znamenalo bránit se proti něčemu, takže on byl jako v, v prvopočátku vzniknul s tou myšlenkou, že by měl fungovat za každých tržních podmínek. Mm -hmm. A Když to ten můj fond tím, že je pro retailu, klientelu a má celkem vlastně jasně daný podmínky v tom statusu, tak je long only, to znamená pouze na Uh, investuju pouze na růst akcí, uh, mám daný počet pozic, mám danou vlastně nějakou maximální koncentraci, že jo, nemůžu přesáhnout s jednou pozicí třeba nějakou procentuální hranici, nemůžu mít nějakou přes třeba 20% hotovosti ve fondu a tak uh, Je to dáno regulací, aby to byl otevřený podílový fond, retailový, takže Tohle je ten hlavní rozdíl. Takže nemůžeš dělat takový divočiny, by se dalo říct. Tak. Ne, vyvádět tolik, takže by ten tvůj fond měl být v vozovkách bezpečnější. To nejde tak úplně říct. Uh, mhm. On by měl být z, z první řady by měl být pochopitelnější, protože tím, že tu strategii tuhletu tu v čase nemění, mhm. uh, tak a, a by lidé si mohli složit třeba svoji složku portfolia, chtějí nějakou část akciovou, nějakou dluhopisovou a tak dál. A v té akciové prostě chtějí být exponováni na dlouhou stranu, jo, ne ne nechtějí řešit, protože tam mají třeba dluhopisy, tak tak vlastně, jako když to, když je pokles že a, a třeba ceny dluhopisů rostou, tak, tak se jim to vyvažuje tady. Tak vlastně tu akciovou složku prostě chtějí mít takhle, mm -hmm. orientovanou proti tomu akciovému indexu, tak, tak to postaví z tohohle fondu, protože ví, že on se takhle bude chovat. Svým způsobem. On, že se nestane, že ten fond bude 200% short a když budou akcie nahoru, tak ten fond půjde dolů. To se prostě u toho mého fondu nestane, protože já to ze statusu udělat nemůžu. Um, ještě, aby jsme to upřesnili, ty jsi vlastně ty, ten fond vedeš pod bankou nebo pod RST Asset Managementem a jsi zaměstnancem banky, jestli se dalo říct. Investiční společnost. Investiční společnosti, která teda je ale hodně připojená vlastně k bance k České spořitelně. K Česká spořitelna distribuje fondy před no, managementu. A ty jsi jednou na svůj blog uh, napsal, že banky že jsou zbytečný nebo že by nemuseli úplně existovat nebo už neplní svoji funkci. Jak si to na tohle myslel? To bylo skoro před deseti lety. Aha. Název toho článku byl mají má existence banky ještě smysl. A tam, ta úvaha tenkrát vycházela z toho, že banky tenkrát byly velmi levné. Se obchodovaly po desetinásobem zisku jako, jako sektor. Což uh, ti říká, že jde vlastně o sekulárně klesající biznis, když je pod desetinásobkem P.E. Takže jsem se ptal sám sebe, jak si to vlastně vysvětlu. Jestli je opravdu sekulárně klesající? To znamená, my dokážeme nahradit ten business model, ať už třeba nějakými. Decentralizovanými měnami a tak dále, o kterých už se tenkrát začínal mluvit. Nebo jde prostě o nějakou přechodnou situaci, nějaké, nějaké makroekonomické povahy, nebo i něco špatně v tom business modelu jako takovém, že mají prostě příliš nesplacených úvěrů a pořád to ještě není vidět a tak dále. No a nějak jsem tam odpovídal v tom smyslu, že pokud právě se ukáže, že ten business model je životaschopný, tak jsou asi dobrou investiční příležitostí. Ale může se právě stát, že my dokážeme obsloužit to, co banky dělají, že ten ten business model je vlastně 200 let stejný. Adam Smith mimochodem říkal, že uh, banky a potom ještě další, třeba infrastruktura nebo utility, jsou vlastně od, odvětví, které může řídit i stát. Mm -hmm. Tím pádem vlastně jako není úplně potřeba, v tomhle tom smyslu jsem, jsem měl na mysli, jako jestli ta jejich existence je hodná, jestli vlastně se nestávají víc a víc regulované biznesy a tím pádem by měly mít i regulovaný výnos takhle tímhle způsobem šla to moje úvaha. A když se vlastně podíváme na ty události třeba těch předchozích týdnů v té tý Americe, jak se vlastně rozšiřují ty garance na, na, vklady, jak vlastně stát znovu zasahuje. A když se třeba podíváš na statistiku z Německa, 60% nových úvěrů je nějakým způsobem garantováno skrz státní mechanismus. Jo? To znamená, stát už opravdu vlastně řídí ten finanční systém, do určité míry ho garantuje ale zároveň jako mu ještě pořád nechává neregulovaný výnos. Tak, tak v tomhle smyslu byla ta moje úvaha, okay. uh, jestli, kam, kam, se to vlastně, kam se to šine a uh, jak třeba banky budou vypadat za, za další dalších 10-20 let. A kam jsme se od té doby, co si to napsal, posunuli? To znamená za těch 10 let v rámci bankovnictví, protože teďka nedávno, že, o, nebo stále jsme možná, v, nechci říct bankovní krizi, to zní hrozně bulvárně, ale prostě banky mají problémy. Uh, jak to vnímáš? Já myslím, že moc ne. Moc jsme se neposunuli. Ta, ta situace je dost podobná. A mimochodem, teď to ocenění těch bank a nejenom těch malých regionálních amerických je podobný. Takže ta úvaha je možná znovu vlastně celkem aktuální. A je zajímavý, že já se tam tenkrát končil ten článek tím, že jsem říkal, možná je to jenom tím, že jsou příliš nízký sazby uhum. a tím pádem jsou peníze levný pro všechny. A i ty fintechy, které už tenkrát začínaly šlapat bankám na, na paty, mají levné financování. A ve chvíli, kdy ty sazby zrostou, tak uh, ty banky ukážou tu svoji sílu, protože oni mají ty levné vklady. Lidi tam ty peníze mají, i když jako jim neplatili vlastně mm -hmm. skoro nic na těch, na těch uh, depozitech. Takže jsem říkal, až ty sazby zrostou, tak se možná ukáže zpátky ta síla těch tradičních bank. A ono je to zajímavé, protože ona v loňském roce se ukazovala, banky byly vlastně jedny z nejlepších sektorů, jak si vedli loni. Protože právě rostly sazby, banky byly schopny reprezovat ty úvěry, ale ten úrok na depozitech jim zas tak moc nerostl. A co je teď právě zajímavé, z čeho vznikla ta likviditní krize těch amerických bank, že ty lidi začali vybírat, protože najednou měli třeba jiný příležitosti, anebo ty peníze že potřebovali, že jo? ty startupy mm. je potřebovali, docházelo jim financování. Ale v nějakých případech třeba u toho Charles Schwab, což není typická banka, ale je to vlastně broker, a taky žil z toho, že měl vlastně, platil na depozitech málo, tak najednou ty lidi začnou ty peníze vybírat, začnou je přesouvat, začnou se chovat ekonomicky, protože najednou jsou ty alternativy. A vlastně se tak jako úplně neukázalo, že ty banky z tohohle toho čerpaly, protože oni nebyli ochotní nebo v nějakých případech schopní prostě na těch depozitech zaplatit tolik, jako třeba nějaký jiný platformy nebo jiný fintechy. Takže je zajímavý, tahle ta situace je, je zajímavý, pozorovat tohleto konkurenční prostředí, a je to fluidní, ale tohle je to, co teď vnímám. Já možná vnímám právě u toho bankovního sektoru, že se z toho trošku stává komodita, jo, z těch bankovních služeb, že... Na tím budu přemýšlet, kde mám nejlevnější úvěr, tak tam půjdu. Podle mě banky se z, zuby nechty snaží z toho udělat pořád tu službu nebo udělat z toho něco víc, ale obrovská hrozba pro ně je, že ztratí tu, ten kontakt s tím klientem a už se to bude. Je to stejně, když kupuju letenky, že už skoro nekoukám ani třeba nízkonákladové letenky, řekněme, tak nekoukám, jaká to je společnost, ale koukám jenom na cenu. Uh -huh. A to by pro ně mohlo být velký problém. A to je ale podstata bankovního biznesu. Proto ten Adam Smith před 200 uh -huh. lety říkal, že by to dokázal obsoužit stát protože je to jako ze svým způsobem stejný business model už 200 let. Tam jako v tom opravdu retailovém bankovnictví ta inovace je mizivá. Tam prostě transformujete vklady na krátko do dlouhých úvěrů a za tohle to nějaký riziko, nějaký ten vlastně důrační mismatch, si berete nějakou odměnu, jak jste schopni vlastně to, to řídit, to riziko. Takže to, tohle je ten, Business model, který je stejný 200 let. Já se teďka směju, když si představuju tu českou poštu, jak je vedená státem, tak si představuju banku, jo, která je vedená státem, jako myslím komerční banku. Uh, to já nevím, jestli by to tak fungovalo. Stát není podle mě moc dobrý hospodář nebo podnikatel, ne? No, to je otázka, jestli jsou všechny obory nutný vést ziskově. Jestli nějaká věc není prostě veřejná služba, stejně hmm. jako vzdělávání, tak bych mohl říct, jako proto vzdělávání nefunguje, protože ho řídí stát. Ale tohle je jako ohromná debata, kterou, ke které já bych se možná rád vyjádřil, protože my jsme si zvykli za posledních 30-40 let, že stát dělá všechno hůř než soukromá sféra. No, skoro jo, no. <laughs> tak. Ale možná z toho vyplývají nějaké teďko problémy, které se teďko začínají odhalovat. Jako to, že právě třeba najednou nejsme připraveni na tu energetickou transformaci, uh, že právě zaostáváme v nějakých věcech, teď nemyslím Českou republiku, ale třeba Evropu proti Ázii a tak. A ten problém je, že právě se vypráznil stát, lidi přestali chtít jít pracovat pro stát. To tak nebylo dřív, ještě ve 40. a 50. letech v Americe jako opravdu ty špičkoví absolventi chodili prostě do FBI, prostě pro státní zprávu a tak dál. Ten rozdíl platový nebyl tak velký a ta prestiž těch prací prostě v akademii a tak dál byla nesrovnatelná s tím, co je dnes. A to, jak jsme vlastně přenesli tu to, to těžiště té pozornosti a tím pádem i ty peníze a pozornost těch mladých lidí pouze na ten soukromý sektor, tak se pak nemůžeme divit, že tady nějaké věci nefungují, protože tam nejsou lidi, kteří by byli schopní řídit, regulovat a tak dále. Ale já začínám pozorovat, že právě stát si trochu začíná sám zpátky brát ty kompetence. Za prvé třeba tou regulací, ve které Evropa je prostě vepředu, předu jako světově, ale za druhý jako takovýma věcma typu, že začíná dělat opravdu kroky, které jsou zajímavé i pro ty mladí lidi. Jo, typu, že prostě opravdu jí zajímá ta zelená transformace, že, že ty lidi rozhodují o věcech, které jsou pro ně důležitý, že ten stát řekne, bude tady jízdenka za 9 euro v Německu neomezená na vlaky. To je prostě státní opatření a najednou to dává smysl, že přesuneme trochu, jo, jako zasáhneme do toho volného trhu a přesuneme třeba tu pozornost k té městské hromadné dopravě a, a, tak, takže nebo, nebo třeba ta, to zastropování těch cen uh, plynu, ropy vůči Rusku. Že? Taky si lidi mysleli, to nebude fungovat, volný trh prostě to, to uh, přebije, že? a najednou ono to funguje docela dobře. Takže ten stát udělal něco, co, co dává smysl. A on právě má hrát roli v určitých sektorech, právě v těch sektorech, které jsou takovýhle komunitní povahy, nezbytný, uh, nepotřebují za inovace, a to je přesně to zajištění té energie, zajištění dopravy. Uh, z mého pohledu právě i třeba ten přenos v té finanční soustavě. Uh, takže stát prostě má roli v té v společnosti a možná jsme jenom trochu zapomněli, nebo jsme ji jako odsunuli hodně, hodně na stranu. No. Víš, to já vnímám, že spíš stát uh, by do to toho neměl zasahovat, protože regulace podle mě zabíjejí inovaci. protože ty uh, sektory, které jsou hodně zregulované, tak podle mě tam dochází k méně inovacím, než kde není. Právě ta regulace. Vy třeba kryptoměny, že? Ty žádnou regulaci neměly ze začátku a, a mají překotný vývoj. A jak, ty, jak ty třeba koukáš? Protože jsem koukal, že ve co máš blok, že? Nebo mělo si. A... Jenom k tomu ještě řeknu známku, že se nedivím, že ty s tím nesouhlasíš. Protože ty, jak jsme se potkali na tom Vyšehradě, co jsi zmiňoval, no. tak ty jsi mi řekl, když jsem se tě zeptal, jak sebe vnímáš, jestli jsi moderátor a tak dál, tak ty jsi řekl, já se vnímám jako marketér. A já jsem si uvědomil, že to slovo marketer přece tam je to slovo market, <laughs> ty jsi studoval marketing, jsi mi říkal. To jo, ale já jsem spíš Takže, byl... a tak já no, ti jenom no. chci říct, že pro spoustu lidí a pro spoustu hostů, který ty jsi Aha. tady měl, protože já jsem se díval na nějaké rozhovory, ten trh, ten market je to, co oni vnímají jako záruku nejlepšího výnosu, nejlepší inovace a tak dál. Ale já bych chtěl k tomu namítnout, ten market, ten trh není ve většině případů zárukou spravedlnosti. To je zájem státu. A to je to, co já jsem chtěl teď tady trošku jenom podpořit. OK, a tohle je hrozně zajímavá myšlenka, a mě by hrozně zajímalo, jestli k tomu něco máte, tak nám to napište, když tak do komentářů to tak pročteme, protože si myslím, že by to mohlo zbudit bouřlivou diskuzi. A Zpátky k tomu bloku. K tomu bloku a k těm kryptoměnám, protože za mě je Bitcoin úžasná inovace. Mm -hmm. Nevím, cena a tak dále, ale spíš mi jde obecně o tu filozofii, která se mi hrozně líbí, že si. V vozovkách lidi vynalezli peníze mezi sebou, že tam prostě nemám toho middlemana. Jak ty vnímáš bitcoin jako takovej? Dává ti to smysl? Máš v nějaký peníze? Jaký je tvůj postoj k tomuhle? Mm -hmm. Setkal jsem se s tím hodně brzo. Uh, už někdy 2011 mi o tom říkal jeden kamarád, já jsem byl dokonce 2013 v české televizi, jsem o tom mluvil. <laughs> A tenkrát jsem říkal, že nemám názor na to, jakou to má mít cenu. Uh, ale jednoduše už jenom to, že jste se mě pozvali na tohle téma, znamená, že je tady vzrůstající z, uh, se zájem mm -hmm. o to. A ta technologie je fascinující, že ta myšlenka zatím je fascinující, ale já nevím jednoduše, jakou to má mít cenu, takže z pohledu investičního já jsem to nikdy neměl, ani, ani to neplánuju. A myslím si, že to neřeší ten základní problém peněz, uh, protože u peněz je vlastně celkem jedno, jestli je tam ten middleman, nebo není, nebo jakým způsobem je ten stát tvoří. Tam, uh, tam jde o to, že ty peníze symbolizují tu důvěru, tu výměnu té důvěry. A tohle ten bitcoin má vlastně jako podobný. Mm. Má, má, má to stejně, je to důvěra v ten systém, jako v, že nespadne ten systém. A to je právě to, co já říkám. Já jsem i třeba uh, to zmiňoval, um, na přednášce někdy před dvěma lety, což byl mým chodem zhruba tak ten vrchol Bitcoinu. Já jsem říkal, je to spojený s tím, že my právě nedůvěřujeme těm autoritám, tomu státu. A že on bude schopný vlastně regulovat ten finanční systém v náš prospěch, jako ve prospěch lidí. Proto tahle ta nedůvěra byla vyjádřena tím útěkem do těch alternativních aktiv, třeba do toho Bitcoinu. A mně by se víc líbilo, jako kdyby stát adoptoval tu technologii, pochopitelně, teď tady není důvod, proč by takovýhle způsob pladeb, který jsou jednodušší, uh, nejsou zatím asi úplně levnější, protože je to, je to energeticky docela náročné, jo, i na tu výpočetní kapacitu zatím, to ale to už se nějakým způsobem řeší. S lightingem, like že mi to přijde no, celkem v pohodě už, no. Tak, uh, tak kdybychom si vlastně jako vzali a, a používali stejně tak, jako používáme ty peníze, ale v tuhle, tu chvíli, v tu chvíli, kdyby se to stalo, tak pak přece není důvod, proč spekulovat na cenu toho aktiva, jakože vzroste. Protože pak to prostě budeme používat jako běžné peníze a bude to vlastně analogie k ním. Takže já, já tam vlastně jako nevidím moc velký uh, paradigm shift, když, když to řeknu. Pro mě, pro mě je to prostě analogie k tomu, ale protože se to zatím takhle nepoužívá, tak to nejsou peníze, tak je to spekulativní komodita a můžete spekulovat na růst té ceny. Ale v tu chvíli, kdyby se to stalo, kdyby se vlastně ten sen. Těch lidí stal skutečností, tak v tu chvíli není potřeba, aby to bylo investiční aktivum, protože to bude prostě ta koruna nebo ten dolar. Jako podle mě tam je obrovský shift, nemáš tam centrální autoritu, že jo, není tam nějaká úroková sazba, uh, nikdo ti to nemůže cenzurovat. To je další věc, která mě hrozně štve, jo. Já jsem pořád persekovaný za to, že někam posílám peníze. Zkoušel, jako když si zkusíš poslat z české banky někam třeba do Kanady peníze. Mm -hmm. Nebo já, já i z revolutu mám problémy, občas posílat peníze. A mě štve, mm -hmm. že mi do toho někdo květ To jsou moje peníze. Proč, by, proč bych já někomu měl něco vysvětlovat pořád? Mluví s tebe ten tržní <laughs> krásný rozhovor Aha. Mezi, mezi, na internetu se dá najít na YouTube, mezi Danielem Kanemanem a Nassimem Talebem který ho určitě znáš. Dáš nám na to pak odkaz, my ho hodíme do popisku, prosím. Jasně. Díky. <laughs> uh, Nasim Taleb, že určitě znáš, Jasně. Black Swan, Antifragile, který je zastánce přesně tohohle toho, toho tržního prostředí, protože tam je ta opcionalita, tam můžeš hodně vydělat. Mm -hmm. jo, I tvoji hosti to tady říkali, že investor vždycky vydělá. A um, on stojí na té straně té opcionality. On má ty peníze, které si může dovolit riskantně investovat, bez nějaký, vlastně, jako strachu, že by přišel o, o střechu nad hlavou. Uh, tak to je přesně ono, to zajišťuje ten volný trh, tuhle tu možnost. A to je to, co tě tak fascinuje, proto máš investiční podcast, to je jasný, ale ten, takže on přesně tímhle tím způsobem argumentoval. Pojďme jako do té největší opcionality, A naopak zase v té antifragile je opačně, že jo? Bráníme se proti těm velkým poklesům. A ten Kaneman ho poslouchá, ten Kaneman je sociální vědec, chápe, že jsou tady lidi, kteří nepřemýšlí tvým, způsobem, kteří nikdy, kteří budou hrát ty monopoly tak, že si nikdy nekoupí ten barák a budou jenom chodit. Mm -hmm. Ale je to úplně legitimní způsob života. A on myslí i na ně. těch lidí je mimochodem víc. Což asi se shodneme. A on říká: On poslouchá toho taleba a říká mu: Ten způsob světa a života, který ty obhajuješ, je dobrý pro tebe, protože ty jsi bohatý člověk. A v tom je zahrnutý i to, že jsi chytrý, že jo? Mimořádně chytrý. Ale jestli je vhodný tenhle tenhle způsob pro všechny, I'm not that sure. Hmm. To je krásná věta. To je zajímavé. No. A když už se bavíme třeba o těch méně inteligentních, bohatších lidech, tak mně pořád přijde, že ti ten Bitcoin poskytuje určitou ochranu. Protože dejme tomu, že se narodíš ve státě, který má špatně řízenou centrální banku, kde je hyperinflace nebo kde je velice vysoká inflace. Um, jenom si vem za posledních 100 let, kolik tady bylo měn, že jo, že proběhla měnová reforma. a mně přijde, že když teďka vezmu 10 tisíc korun a vezmu ekvivalent v bitcoinu a budu cestovat po světě a budu se lidí ptát, chceš bitcoin nebo koruny, takže je víc pravděpodobný, že už teďka budou chtít přijímat spíš ten bitcoin. A teďka si vím, že by to dělal třeba člověk, který má turecký lery, kde je šíleně řízená centrální banka. Já si myslím, že ten bitcoin bude mnohem tvrdší měna. Vím, že tohle je takový hodně zemitý argument a je to velice praktický. A na druhou stranu v těchto těch míň nebo hůř managovaných zemích, mně to přijde jako no brain nemít bitcoin. Já hůř... nevím, tady je taky celkem vysoká inflace, hmm. já, jak jsem říkal, že bitcoin nemám, a je to to, co si teďko zmínil, je ta paralela k tomu zlatu, že? Hmm. že že lidé, mladí dost často vnímají vlastně bitcoin jako to elektronické zlato, takže to zlato taky takhle bylo vnímáno, jako ta pojistka, že, že když přijde ta válka, a takže já chápu tu úvahu že to takhle je vnímáno, nic proti tomu nemám, ale sám jsem radši, když nepřijde ta válka. A když ta centrální banka bude řízena správně. To znamená, já pro, proto, jako nesnažit se tady vyrážet klín clean klínem, vlastně hledat jako přemýšlet nad krizovým scénářem, že tady budeme mít hyperinflaci a přijde válka, takže potřebujeme takovýhle aktivum. Já si nemyslím, že Bitcoin je řešení na válku. Jako jo. No ne, tak ale je to ta tvoje úvaha, že, jo? úplně stejně jako inflace, tak ta, válka většinou roztočí tu inflaci a poklesnou finanční aktiva a, centrální banka musí tisknout peníze a jako to vidíš třeba na té Ukrajině. Takže ono je to jako spojený. To je proč to zlato historicky bylo vnímáno jako ten safe haven, možná tam takovou paralelu. Je to stejně, jako kdybychom se bavili s příchodem internetu. Já jsem ti říkal, ten internet je super, protože mě ho nikdo nemůže scenzurovat. Já si můžu udělat podcast, můžu se tam pozvat tady Mikuláše z Plítka, portfolio manažera, můžu se optát na co chci. A před tím internetem, kdybych chtěl mít nějaký jako pořád a mluvit třeba k desetitisícům lidem a nějak mm -hmm. něco jako zanechat nějakou stopu nebo jim předat nějakou informaci, o který se nemluví, tak bych musel buď to za nějakou centrální autoritou, do rádia, mm -hmm. do televize, mm -hmm. ale přišel internet a nikdo mi nemůže zabránit v tom, že si tady v hozovkách mým youtuberským pokojíčku budu s někým povídat a že to budu vysílat. Mm -hmm. A to je podle mě stejný u Bitcoinu. Nikdo mi nemůže zabránit to, že budu přesouvat svůj majetek a to se mi na tom líbí. Takže myslím si, že těch úhlů pohledu nebo těch uh, utilit je tam mnohem víc, než jenom tak, o kterým mluvíš. No, kdo ti může zabránit posílat peníze? Může, může to nějakým způsobem se snažit ověřovat, mm -hmm. ale zabránit? Jako já jsem měl třeba, zažil jsem zablokovaný účet a um, myslím si, že, nebo i když si třeba posílám peníze na broukra, jo, který má účet zahraničí v mm -hmm. Irsku, proč to tam není, jako, proč to nefunguje jako poslání mailu dneska? Proč to trvá dva dny? ten bankovní systém, to, to je přesně ukazuje, že není ještě jako dobrý. Jako... Přes revolu to, to, jde hned? Já si to posílám přes revolu. No jasně, záleží, jakýho máš broukera, ale mně přijde, že mail můžu přeci poslat komukoliv na světě hnedka, hmm. že když budu vysílat podcast, tak můžu vysílat kdekoliv na světě a když mám bitcoin, tak ho můžu poslat komukoliv na světě, což není až zas tak jako častý případ, že bych to dělal každý den, ale tu možnost mám a u těch klasických peněz, tak ty mi tyhle tu možnost stoprocentně nedávají. No právě, protože, jak jsem zmiňoval, oni zajišťují i jiné funkce. Hmm. Právě třeba nějakou odolnost toho systému. To, že třeba někdo může tu transakci reverzovat, když se spleteš. No, to jsou teď ty věci, že lidé pošlou toho, tím bankomatem ten bitcoin a už to je nedohledatelný, že už to nikdo nevrátí. Takže protože právě ten stát myslí i na tyhle ty lidi, jo, který pravda. třeba... Uh, jo, ty, ty pořád... vracím se k tomu slovu market, hmm. trh. Ten, ten zajímá efektivita. Jo. Ale jsou i jiné kvality, a tady u tebe, tady v tom pokojíčku to nebývá moc často zmíněno, protože ti lidé uh, no. prostě profitují z efektivity. Ale jsou i jiné kvality, jako třeba odolnost, jako třeba spravedlivost, jako třeba nějaká, nějaký sociální smír, který uh, prostě mají jinou cenu, jinak se zajišťují. A já jsem právě spojil s tím, s tou rolí toho státu, protože pro mě dost často on vlastně je tím představitelem těchto kvalit. Abych to nějak uzavřel, já jsem, já osobně mám rád oba systémy, což vlastně naštve obě skupiny, ale mně přijde, že můžou koexistovat a že to může být prospěšný pro všechny, ale že určitě dobře, že jsou dva tady už teďka, že mám tu decentralizovanou a tu centralizovanou možnost. Není právě vůbec potřeba dělat žádný protiklad mezi ty věci. Mm -hmm. Je to tak. Hele, slyšel jsem, že jsem si dělal samozřejmě research, tak jsem slyšel od lidí ze spořitelny, že jsi měl nějaký webinář někde nedávno a tam si řekl jako příklad špatného produktu nebo nevýhodného, že je pojištění. Ne, nebo já, jsem, já jsem říkal, že osobně s tím nesouhlasím. A osobně s tím A co, co se ti nelíbí na pojištění? Ne, nelíbí se mi na pojištění, že ten koncept jako takový uh, vytváří strach z mýho pohledu. Oni vždy, a vždycky jde o tu míru. Jo, ten, ta myšlenka začala celkem rozumně, právě z pohledu té odolnosti toho systému, že když si budu odkládat nějakou malou část, čo, tak budu pak schopný vystát nějakou, nějaký problém v tom systému, že ty ostatní mi pomohou. Ale když se to dostane přes míru, a to podle mě třeba v nějakých případech toho životního pojištění třeba je, že, že vám to někdo prodává s tou myšlenkou, jako co, když se vám stane tohle a, a tak dále. Je tam vyloženě ta, ten, ten strach, je ten, ten motivátor t, t, a, a vy na to pak jako myslíte a co, když to máte pod pojištění. Tak, uh, tak už je to příliš mnoho. Stejně tak jako já třeba osobně málo chodím k lékaři. Myslím, že je skvělý, že ta možnost tady je, ale já ji využívám velmi málo. A snažím se prostě svůj život zařídit jinak. Um, tak i tohle pro mě je něco, co už se dostalo za hranici toho, kdy je to prospěšný. Mm -hmm. Nemáš kvůli tomu v bance problémy, že řekneš, že pojištění není úplně dobrý? Já říkám spoustu věcí, které <laughs> jsou mým názorem a mně se líbí, že uh, ve firmě, který pracuju, uh, se pluralita názorů nepotírá. Naopak občas se vítá a ty naše diskuze jsou dost často vyostřený a mně se to líbí. Takže uh, nemám s tím zatím žádný problém. To je dobře. Já jsem taky nikdy neměl problémy. jenom jednou teda, když někdo tady na podcastu řekl, že by nešel do banky investovat tisíc korun měsíčně, že to na to nejsou úplně banky připravený. Tak vím, že se to někde řešilo, že se na mě někdo stěžoval, že to takhle není a že bych jako neměl pracovat v bance, kde už tady teďka nejsem, ale ne kvůli tomuhle. Uh, ale jinak si myslím, že to bylo vždycky úplně v pohodě. Um, ty jsi jednou napsal článek, že algoritmy nepředeženou investory nebo nenahradějí. Proč si to myslíš? Algoritmus vychází z historických dat. Je tam ta krásná filozofická otázka, jestli se dokážeme odsvobodit od toho, co bylo. Algoritmus nemůže. Ten prostě jenom nekonečně variuje a opakuje to, co bylo. Ale inteligence je jiný povahy, z mého pohledu. Ona vnímá, dokáže vnímat to, co právě je, jako nějakou novou kvalitou. Ona vnímá nespojitě, nekauzálně. Ona, ona vám dokáže říct, jestli s člověkem, kterýho jste viděli třikrát, máte žít, že jo? To vám dokáže říct inteligence. To žádný algoritmus, žádný seznamovací algoritmus toho Tinderu, Který jste zmiňovali v nějakém předchozím dílu. Ty fakt posloucháš hezký. Jsem <laughs> se připravoval. <laughs> tak, tak vám říct nedokáže. A, takže a, inteligence je úplně něco jiného, než to, co lidi teď používají tu zkratku AI, kde tohleto slovo mm -hmm. se vyskytuje. Já jsem to nikdy nepoužil, protože to je hloupost. Prostě žádná umělá, jako myšleno počítačový a, algoritmus. Neexistuje. Takže nevidíš, jako, já nevím, průběhu deseti let, nebo nemáš obavu o svý místo, že by AI nahradila portfolio manažery a rozhodovala by o tom, co bude třeba v portfoliu, jaký akcie? Nemám. To je dobře. Ale to, co možná šlape těm aktivně zpravovaným fondům na paty, je pasivní investování. O kterým probíhalo teďka nedávno na Twitteru celkem jako zajímavý thread. Stejně napsal uh, zajímavý článek porovnávací, kde porovnával aktivně zpravovaný fondy, pasivně zpravované fondy. Ty aktivně zpravované fondy z toho moc dobře nevyšly z dlouhodobého hlediska. A um, já teďka, dneska jsem byl na přednášce, kde mě maturanti uh, se ptali, jak začít investovat, jako co je nejlepší. Aha. A říkal jsem si, co je ta lepší cesta? Jo, jít třeba do té banky a říct si: Já chci ten aktivně zpravovaný fond třeba od Mikuláše, anebo si koupit to SP 500. A dá se to tak vůbec říct? Nedá. Zase, uh, já bych řekl, že vlastně není potřeba ty produkty stavět proti sobě. Mm. Jsou to, jsou to jiné věci. A ta cesta je individuální pro každého. Takže někdo se chce vzdělávat, chce se o tom něco naučit, někdo ne, někdo hledá jenom ten výnos. A, ale já bych jenom chtěl říct k tomu asi pár poznámek. Že? Za prvé, není nic úplně pasivního. I to, ten nákup toho indexového fondu je aktivní rozhodnutí ve smyslu regionální alokace, kupuju si Ameriku, nebo ne, Evropu. Jo? My, my jsme tady uzavření v paradigmatu těch předchozích 15 let, kdy SMP že byla nejlepší investice, ale prvních 7-8 let tohoto tisíciletí byla Evropa lepší, druhá polovina 80. let taky. To jsou, to jsou věci, které jsou cyklické. Takže jenom na tohle bych upozornil, že ten výběr je omezený. A když to srovnáváte s tím, že se podíváte, co bylo předchozích 10 let nejlepší aktivum, tak to není úplně fér, protože ten aktivně řízený fond nezačínal, že věděl, že dalších 10 let bude SMP nejlepší. Ona mohla být Evropa lepší. No, takže jenom upozornění, že to rozhodnutí je aktivní ve smyslu regionální alokace, ve smyslu třídy aktiv. Někdy v nějaký desetiletce můžou být dlouhopisy úplně o hodně výkonnější než akciový fond. Takže, takže je tam vlastně i tahle úvaha. Je tam úvaha toho, jak navážit ty firmy, protože vy můžete mít uh, to SP 500 buď vážený kapitalizací. To znamená, že ty největší firmy vlastně, to znamená, že ty největší vám dávají největší váhu a tím pádem hrajete vlastně zároveň i momentovou strategii, protože ty, ty větší se stávají větší i ve vašem portfoliu. A momentová strategie mimochodem dává smysl, ale je relevantní strategie do nějakého právě paradigm shiftu vždycky. Takže, takže zase je tam už tahle úvaha, protože můžete mít taky S&P equal weighted, stejně vážený, kdy, kdy, máte ve všech firmách, v těch pěti stech stejnou pozici. A to mimochodem taky právě není vždycky výkonnější, než, nebo někdy je výkonnější, než to, než to kapitalizačně vážené. Takže tam je několik aktivních rozhodnutí, které si jenom ten člověk, který říká, že to je pasivní věc, že s ním zabývá dvě minuty měsíčně, neuvědomuje možná, nebo, nebo je, nebere v potaz. A potom nevím, jestli tenhle ten člověk je úplně ten nejlepší, aby s tím radil. No, to říká na YouTube, tak určitě, ne? <laughs> nebo, nebo v investičním podcast. Přesně tak. A, yeah. Takže, takže to, je, to jsou ty rozhodnutí u toho ETF. -ka, jo? A, no, a u toho aktivního fondu tam jsou pochopitelně rozhodnutí jiný. A, tam za to platím vyšší cenu, výrazně vyšší. Proto prostě a velká převládající většina těch aktivních fondů nepřekonává v tom zpětném pohledu. Mm -hmm. To to nejlepší teda aktivům, vybráno zpětně. Ale zároveň uh, jsou tam i fondy, které zase naopak výrazně překonávají, že jsou lidé, kteří to dlouhodobě dělají nad tu statistickou úroveň, uh, Soros, Drake a tak dál. A Takže tam je tahle šance, je tam tahle šance, za kterou člověk něco platí, zároveň získává i něco jako z produktu, to znamená, uh, může se o tom něco naučit. Protože já jsem třeba osobně uh, si taky koupil ETF -ko už asi před 15 lety na DAX, několikrát. A já jsem to nikdy nevydržel držet. Mně to nějakým způsobem přišlo, že já vlastně nevím, co mám, že jo. Že, že nejsem schopný usledovat všechny ty firmy. A protože mě to bavilo osobně a chtěl jsem podporovat ty jednotlivý lidi, tak jsem vždycky sklouznul k tomu, že jsem to ETF -ko prodal a koupil jsem si ty jednotlivý firmy. No jasně, tak jsi športfolio, no, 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 stock vlastně. picking. A Tenkrát, no, jsem, tenkrát no. ne, teď, tenkrát jsem byl retailový investor. Ale bavilo tě to, že jo, jako dělat. – Tak, tak. A no. to je to, co říkám, že, že, že tady u toho, u práce je trošku něco jiného. Uh, není tam prostě jenom ta čistě finanční motivace, je tam i to, že se hmm. člověk může něco naučit, uh, že mu třeba ten manažer napíše to, jak tu situaci vnímá a jednoduše může uh, ten index překonat. A třeba v případě toho mýho fondu nebo třeba v případě mýho osobního portfolia, já jsem ti posílal hmm. statistiku, to můžeš klidně... Na to, se, na to se, podíváme na všechno. Podíváme se na to. Tak se to zatím daří, takže uh, z mýho pohledu má smysl se obracet ke světu aktivně a ještě jestli k tomu mám jednu poznámku, to je totiž zajímavé, co si řekl, že ty mladí lidi se na to ptali. Mně totiž přijde zajímavé, že já se taky bavím s mladými lidmi a oni mají úplně oprávněně zájem o to, co se tady děje na světě, že jestli uh, jak se vyrábí, jak se recykluje a tak dále, jestli zachráníme biodiverzitu a tak dále. A... Takže, takže jim není jedno, co dělají, jak cestují, co vlastní. A pak najednou, když jde teda o jejich peníze, tak oni říkají: Kupte si indexový fond. Ale, ale ví, oni ví, že v tom indexovém fondu jsou, jsou i ty ropné firmy, že tam jsou ty tabákové firmy, že tam jsou ty firmy, co vyrábí zbraně. Najednou, jako kdyby ta úvaha jim je jedno. Je tam jako zvláštní paradox, zvláštní dichotomie v tom, v tom přemýšlení. Tak já bych chtěl jenom upozornit, že ten aktivní fond třeba se může vymezit tímhle způsobem, že říká: Třeba tohle nám jedno není. A já třeba takhle pracuju právě s tím, na co jsme narazili že mě není jedno, jakí lidé ty firmy řídí. Beru. No. Ty můžeš mít ale ETF-ko ISG friendly, to je mm. první věc, tím je vlastně vyřešený ten problém toho jo, jo. aktivního, pasivního, jestli to je... No ale pak ta úvaha, no. ten výběr... Ty, ty, je aktivní, ano. Je velmi aktivní. Ano, ano. Takže takže tam už se jako ztrácí ten argument toho, že proto nemusím nic dělat a zůstává ten, tam ten argument té ceny, to ano. je jasný. Ale už je jako z, znova, jo, není dobrý, je potřeba dát do kontextu nějaký věci, protože ty jsi řekl, nějaký aktivně zpravovaný fondy překonávají index, benchmark, mm -hmm. jo, to je ještě potřeba rozlišit, co je index, co je benchmark, že protože tam, jsou, tam, je rozdíl, ale těch fondů je kolik 10% dlouhodobě, jako na nějakým desetiletým, pětiletém horizontu, je jich, je jich, sakra málo, jasně, jo, pro nějakou pro pro investora, mm -hmm. plus si myslím, že, se, že máš představu o tom, že se lidi zajímají o svoji investici, takže by si četli tu měsíční zprávu nebo roční zprávu, takže těch bude úplný minimum. Protože já jsem že ho, dělal Investičního bankéře, uhum. skládal jsem portfolia. A většinou lidí zajímala jedna věc. Oni se chtěli kouknout takhle na ten výpis a viděli tam to plus, uhum. a tím to pro ně haslo. A oni vlastně platili toho investičního bankéře za to, aby se o to postaral, aby to bylo v pohodě. Uhum. A oni taky platili za to, že chtěli mít klid na duši, protože měli strach, tak se chtěli zeptat, když přišla nějaká krize nebo přišel prostě propad, tak co se děje, já jsem to vysvětlil a bylo to vyřešené. A já se právě ještě v rámci toho aktivního a pasivního investování chci dostat jiný myšlence, kterou máš ve svítníčce, kterou tady ukážu, kdybyste si chtěli přečíst. Další knížku o investování, tak Mikuláš napsal její formou audioknížky. Audio a ty tam zmiňuješ v rámci aktivního a pasivního investování jednu věc a to efektivitu a neefektivitu trhu. A to, že lidi nevěří v neefektivitu trhu a kvůli tomu investují pasivně, což mně přijde jako že vlastně neznám člověka, který by se na základě tohohle rozhodnul pro pasivní investování, ale mně spíš přijde, že většina lidí se rozhodla pro pasivní investování, protože statistiky a čísla hovoří absolutně jasně, to aktivní investování, u aktivního investování mám nižší pravděpodobnost lepšího výnosu, než u toho aktivního. Mhm, samozřejmě. Ale je to stejný, jako když dám třeba analogii, budu mít obrazy, Můžu, můžu se jima zabývat aktivně a občas nějaký koupit. Ve většině případů se spletu, zvlášť když se v tom nevzdělám. Uh -huh. Takže pro mě bude vždycky důležitější, nebo vždycky statisticky lepší pro mě by bylo si koupit tu roční pernamentku do Tate a chodit se dívat do té galerie na ten průměr, na ten vybraný, na to, co uh -huh. historicky fungovalo. A budu vlastně nějakým způsobem mě to potěší, že jo? Budu, budu, budu tam uh -huh. vidět ten průměr a nestratím nic ale jako přicházím o tu možnost, že se za prvé o tom naučím něco víc, když budu vybírat, za druhý třeba za těch 20 let budu mít doma nějaký, nějaký dílo, takže to samozřejmě nebude dělat většina lidí takhle, ale jsou lidi, kteří to takhle dělat budou, a přece je to úplně jako legitimní úvaha. Je to v pohodě, ale je to v pohodě. pro mě pro většinu populace, která chce nějak investovat, tak ona nechce řešit výroční zprávy, nechce řešit úplně to, co se děje na trhu, ale chce to dát někam, kde má vysokou pravděpodobnost výnosu, a což je právě podle mě ty, to jsou ty pasivně zpravované produkty, ne ty aktivně. A je to z více důvodů, že jo. Za prvé tam hraje pro, roli ten portfolio manažer, který má nějakou životnost, řekněme, že jo? někdy odejde do důchodu, zemře a tak dále. A další věc jsou poplatky ještě vysoké. že no, jsou ty no, a, a ty poplatky mě přijdou. I v rámci, v rámci bank, jako minimálně České, když se podívám na ty, ty správcovské poplatky nebo na to celkou nákladovost, že mě ubírají jako obrovskou část investice. investice. Mm -hmm. Tobě třeba přijde tvůj fond levnej, když do něho investuju v Český spořitelně? Tohle není otázka, mm -hmm. která přísluší mně. Přijde tobě předplatný tvýho podcastu levný nebo ne? Myslím si, že to je extra dobrý deal, protože tak. můžu argumentovat. Tak. Jo. A já si myslím, že to jednoduše... Odráží to, co jsou lidé ochotní zaplatit. Uh -huh. Protože když teda jsme zůstali v tom tržním prostředí, a teď se bavíme o tom, který není regulovaný, ty lidi si mohou koupit to ETF, mohou si koupit fond, tak ta, ta strategie toho pricingu odráží nějaký parametry. Jo? Uh, není vlastně důvod, proč kabelka RMS má stát dvakrát tolik než Louis Vuitton. Není žádný rozdíl v tom zpracování, v tom materiálu a tak dále. Je tam nějaký brand. Ale i třeba u tohohle, protože to není brandová věc, i u třeba u retailového obchodu, jídla a tak dále, tak jsou různé parametry, proč mají jiný obchody jinou cenu. Třeba večerka je dražší, protože má méně sortimentu, ale zase je více dostupná. Takže jsou tam nějaký parametry ceny dostupnosti, služeb u toho a nějaký šíře toho sortimentu. Takže ta banka očividně soupeří jinak, nesoupeří jenom cenou, soupeří třeba tou dostupností, že má pobočky, že pořádá takovýhle akce, to znamená lidé přesně se mohou s někým poradit. Mm -hmm. My s kolegy prostě objedeme několik stovek setkání ročně. Takže, takže tam je tohle, jsou tam nějaká, nějaká služba, třeba ten člověk dostává měnové zajištění v případě toho fondu. Uh, takže, takže tohle je věc, třeba, která by se ti dělala těžko u toho ETF, nebo by byla výrazně dražší než na úrovni toho fondu. Takže zase nějaká služba, která možná trošku ospravedlňuje tu cenu. Takže uh, já jednoduše nemám na to odpověď. Jako měnové zajištění není drahé u ETF, to máš za 0,2 třeba ročně. Měnový zajištění koruna uh, na no, dolar? No, jasně. Tak to záleží, jaký je měnový diferenciál. No ale, ale jako stojíte, nevím, když si zajištíš měnový riziko na portu, tak to bude třeba 0,3. Jo, to furt, jako tu zprávu za ty 2% podle mě. Uh, protože... Ne, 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 tak já jsem neříkal, že to je celý. Jo, já jo. jsem jenom říkal, že uh, měnová. Uh, Poplatková politika je prostě součást podnikání v neregulovaném odvětví. Tady se nebavíme, že se to někdo musí přece koupit nebo nemusí. Mm -hmm. Je to prostě svobodná volba, ty, ty poplatky jsou transparentně ukázaný, transparentně počítaný, takže takže já odpovídám lidé nějakým způsobem, ty si zmiňoval mm -hmm. to číslo, někdo do toho investuje, mají nějaké své důvody a přece je tady vlastně jako svoboda v tomhle, aby se rozhodli, takže já, já na, na mě nepřísluší vlastně tohle komentovat. Dobře, já určitě nespochybnuju, že si každý může koupit, co chce, protože můžeš si koupit Ferrari a můžeš si koupit oktávku, a ona ti doveze úplně stejně. Tak. A já můžu říct, hele, Ferrari je drahý a pro někoho třeba drahý není. Tak. Ale mně přijde, že tady možná v tomto případě se bavíme o tom, že ty řekneš, jsou tam nějaké služby, semináře, měnové zajištění a tak dále že možná prodáváš něco drahého pro člověka, který oktávky. Ale třeba v případě MIM nebo v případě Honzy Hajka hmm. je dokonce i ten nadvýnos. Takže ono, já vím, že to je snadný spláchnout uh, jako tím, že hmm. statistikou Prostě 90% to nedokáže. Ale pak přece nemá smysl... Uh, jo, tady je jako zajímavý, tohleto odvětví je takhle zvláštně zkoumáno, že ty na to narážíš. Hmm. Protože tady prostě znáš ten průměr, ty víš, kolik vydělal průměr. Ano. Ale v jiných oblastech, ty to nevíš. Jaký je, je průměrný tvůj lékař? Je je ten tvůj, který ho máš? Nad průměrem nebo pod průměrem? Tam se to nedá nevíš. tak vyjádřit. No, ne? no nedá se vyjádřit. Je. A skoro nikde se to nedá vyjádřit. A tam vlastně najednou nad tím jako nepřemýšlíš, že si mohl mít možná líp opravený ty zuby nebo hůř. Takže tady je to takový jako zvláštní, Aha. ale zároveň jsou tady lidi, kteří jsou nadprůměrní. A proto seš v podcastu, protože jsi dobrý portfolio manažer, ale já se bavím obecně o aktivním investování pro retail, protože já nevím, jak to bude vypadat za 30 let, ale podle mě ten trh směřuje k tomu, že většina lidí bude mít spíš pasivní portfolio a budou si čeripikovat ty aktivně zpravované věci. Ale možná ne, možná je se pletu. Ale jenom abych divákům jako vyjádřil, proč třeba se bavím o těch poplacích. No, já jsem čerpal Nevím, jestli jsi četl od rozbitého prasátka průvodce pro pasivní investování, <laughs> ne, nečetl, ale pochopitelně ten, ta síla je, je toho, toho poplatku je, je velká, pokud ten člověk je, to neřídí tak, je, uh, aby je, si na to vydělal. Že? Je to, to, to je zřejmé. Je to tak vidět. Jo? Já to, my, my to promítneme i na podcastu a dalo si říct, že když máš 1%, když platíš ročně. Mm -hmm. to obecně akciový fondy stojí třeba kolem 2%. A posílal bys tisíci korunu 30 let. Tak se bavíme o částce, kterou zaplatíš na poplacích u toho drahého fondu, nebo u toho dražšího dvouprocentního, což je jako průměrný akciový fond v Čechách, je 375 tisíc. A nebo u fondu. Levnější je to 207 tisíc, takže tam nějaký dejme tomu rozdíl 170 tisíc korun. Je to téměř dvojnásobný. Jasně. Složený uročení no, je osmý a div světa, jak říkal přes, Albert Einstein. Přesně tak. A bavíme se o tom, že teda někdo, kdo třeba nemá tolik peněz, odkládá si na důchod, tak najednou mu tam chybí po těch 30 letech. Já vím, že 170 tisíc nebo 170 tisíc za 30 let, ale furt to budou podle mě značné peníze. Mm -hmm. A já, si, já jako, ale se jako ptám úplně stejně není jak, to drahý? No úplně stejně, jako když si najme na něco profesionála, když to mohl by si stejně argumentovat tím, když si člověk bude stavět dům sám mm -hmm. a nebo si někoho najme, najme si firmu, tak ta firma bude mít nějakou marži, ale pohybuje se na nějakým, na nějakým uh, konkurenčním trhu, to znamená, fungují tam zákony, nabídky, poptávky a když by nebyla schopná prostě takhle fungovat s takovouhle cenotvorbou, tak takhle fungovat nebude. Takže mm. já proti tomu nemám námitku, protože tady není jako důvod tohleto hodnotit. Tady prostě já, jako zrovna v tomhle případě, je zajímavý, že ty najednou ten trh nevnímáš jako toho správního arbitra. Když tady je otevřený trh, lidé mají svobodu na to investovat. Já souhlasím, že je skvělý, že děláš takovýhle podcasty a že Aha, lidé a... píšou knížky, kde to vysvětlují a, a to je přece ono, ale takhle tady, to má být. Ale tady obrovská informační asymetrie. Mm -hmm. Protože my se bavíme o tom, že ty lidi nemají nemají ten, když si jdou koupit do banky aktivně zpravovaný fond, tak oni on nikdo neřekl o pasivním investování. Oni přijdou, třeba ani nechtějí, že chtějí investovat a řekněme, my, my vám tady uděláme investice, a pomalu, pomalu ani pojem aktivní versus pasivní investování si myslím, že většina české populace nezná ještě. No a, tak právě proto jsou tady tyhle A Právě podcasty, proto to dělám. Právě proto no, se no, o tom bavíme. Tyť, jo? A, a Já si pořád myslím, že je dobrá ta kombinace, jo, no, že neexistuje jedna já ultimátní taky, cesta, já taky. ale na druhou stranu. Je dobrý, aby zaznívaly ty věci, že třeba vysoké poplatky, když ten portfolio manažer fakt není úplně jako genius nebo není fakt jako skvělý, tak mi požerou obrovskou část těch mých peněz. No jasně, no, jako, a to, v, jako v no. čemkoliv jiném, když si najímám jiného člověka, mm -hmm. tak vždycky mu platím. A když ta jeho služba nebude dobrá, to je ta součást toho mého know-how, že si vyberu toho člověka, který je dobrý. Mm -hmm. Pokud tohle neumím, no tak on mi i ten fušer uh, špatně opraví ten barák že jo? A, a, a budu v tom budu v tom prostě mít zářez, úplně stejně. Takže no a je to součást uh, prostě... A k tomu mám jednu takovou věc. Protože to mi přijde přesně, že jsi člověk, který by mohl být tohleto zastáncem. Já ti teď dám peníze do fondu a platím ti 2 ročně zhruba, že jo? Mně ne. A já vím, že tobě to nejde, jako. Jo, to, ale řekněme, že za to platím 2 ročně. No a proč bych třeba nemohl platit 0,5% ročně a platit něco z nadvýnosu, že porazíš benchmark, že porazíš index? Proč bych měl platit za něco, co si vlastně ještě neudělal? Protože když ty peníze vyděláš, dokážeš to, že to uděláš, to znamená, zaplatím si teda řemeslníka, když se budeme bavit metafoře, a když on to správně udělá, udělá to tak, jak chci, udělá to ještě líp, tak já mu za to ty peníze navíc dám. Ale já si tady teďka kupuju trošičku zajíce v pytli, uh -huh. třeba i u nového fondu, že jo? Uh, proč si myslíš, že to je tak nastavený? Je to právě tím trhem, protože se ty lidi neozývají? Já to nevím, protože tohle to není mm. moje práce. Přišlo by ti to fér, kdyby to takhle bylo nastavený? Víc fér? Jak říkám, není to moje úvaha, já nedělám tuhle tu věc. Mm. Ale tak názor na to máš, ne? Jestli by ti to přišlo víc fair. Z toho nad výnosu, který uděláš třeba nad benchmarkem, že bych ti zaplatil, a když to nepřekonáš, tak ti to platit nebudu. Nedokážu to také úplně říct, protože zase na druhou stranu, abys tu práci mohl dělat dobře. Mm tak ty potřebuješ už od začátku jezdit na ty konference, mít nějaký náklady s tím, mít tým, který mm. ti pomáhá v té zprávě. To znamená, uh, stejně tak, jako kdyby si ty tomu zubaři řekl, já vám zaplatím pouze pokud, vy mi to spravíte líp než ten průměr právě. Mm. Jako, je, je potřeba tu práci dělat uh, i s tím pohledem, že... Uh, Jo, vy, vy, vy platíte celý ty předchozí zkušenosti těch lidí, který pro vás pracují, když si někoho najímáte. Takže v tomhle smyslu, uh, jako já, já, já říkám, to je prostě konkurenční prostředí. Je Teď tady existují fondy, které to takhle mají, mm. uh, člověk si může vybrat, je dobře, že se o tom bavíme, ale já jako by v tomhle smyslu, to se omlouvám, ale jako. Se nenechám dotlačit do nějakého to já tě, hodnocení. To já tě vůbec nechci tlačit. Hodnocení toho, jak má vypadat. Protože za já to nestanovuju, mm -hmm. A za druhé, si myslím, že ten trh v tomhle opravdu funguje. Protože pro mě jako pro lajka, mě by přišlo fér, kdybych platil jedno procento, a pak bych zaplatil to další procento, kdyby byl překonán benchmark. Jo? A kdyby nebylo. Mm. Že to jako fair pro obě strany. Ale že takhle vlastně zaplatím tu plnou částku za to, že to bude překonáno a překonáno to být úplně jako nemusí. nemusí a, a ještě vlastně jsem, protože abych to vysvětlil. Třeba úplným lajkům, tak já vlastně zaplatím 2% z mýho majetku, to znamená, mám u tebe, mám v akciovém fondu obecně milion a za rok já zaplatím 20 000 korun za to, že tam ty peníze jsou, i když vydělá nulu. Tak. Jo, takže. Tak. Jo, ale... je, je to tak? A je to zajímavé, tohle, ale mě na tom víc zajímá, a jestli teď teda můžu odbočit trošku filozoficky, mm -hmm. proč vlastně vůbec společnost jako taková přistoupila na relativní procentuální? Odměny. Protože to není jenom v biznesu, o kterém mm -hmm. se bavíme. To je třeba, když ti architekt bude dělat návrh, tak on si bere ne 50 tisíc za návrh, ale procenta z celkový ceny toho domu. To znamená, když ten dům bude stát 10 milionů, tak on si bere víc, než když bude stát 4 miliony. A teďko, to, tobě to přijde jako normální, že jo? Fair, mi to fair. Přijde. Fair. Ano. Tak. Ale mně osobně to přijde zvláštní, protože návrh domu za 10. Není časově víc náročnější než domů za pět. Hmm. Já jsem se bavil právě s nějakým architektem o to. A, takže podobně to můžeš říct u těch penězů. Hmm. Proč vlastně člověk, který dá milion, má zaplatit 2% stejně jako člověk, který dá 100 milionů? Taky 2%, a tak, ale on dá 100 krát víc. Že jo? Hmm. A já to nevím, mě nikdo ještě zatím nebyl schopný vysvětlit, proč to takhle je. Ale ono to tak je i na té druhé straně, že jo? I daně jsou vlastně takhle postavený, že člověk, který prostě vydělává desetkrát tolik, tak platí desetkrát větší daň. A pro mě je to zvláštní, protože to celý ten systém, a to bychom museli jít opravdu hodně zpátky, mm -hmm. protože už někdy v 11. 12. století mimochodem křesťanský kněží tohle to spochybňovali, jestli je to vlastně dobrý způsob počítání úroku. To je super, že jsme se dostali od aktivního investování ke křesťanským kněžím. No ne, no ne. tak ty, ty, jsi, ty jsi říkal slova jako, jestli mi to přijde fair, vlastně se vracel k té spravedlnosti. Tak já ti Aha. říkám, že mě vlastně celý tenhle ten systém, který je postavený na relativním zhodnocování majetku, protože tím pádem to znamená, že to, tam potom skokově roste hodnota majetku, ale zároveň potom skokově daníš, mm -hmm. tak mně to přijde zvláštní, protože já si jednoduše myslím, že třeba i z pohledu těch daní, ty jako nemůžeš využívat tu silnici stokrát víc, než, než člověk, který vydělává stokrát méně, jo, používáte ji celkem jako podobně, jo, takže ono prostě tahle ta asymetrie není jenom na té straně toho, toho vý, výnosu, to složení úročení, ale ona je vlastně ta asymetrie v tom relativním, v tom procentuálním danění, i vlastně na té straně toho, toho odebrávání, té distribuce. A mně to celý vlastně přijde celkem zajímavý A vlastně s tím nesouhlasím. Ale to už je asi věc, která je úplně mimo hmm. nás. Já nevím, mě, mě fakt nikdo nebyl schopný vlastně říct, proč to takhle má být. OK, mě, teda, mě, přijde zajímavá třeba jedna věc, že jsme se bavili o tom článku z Kavina, který tam porovnává ty aktivně spravovaný a pasivně spravovaný fondy. Ty z toho vycházíš, nebo tam je Honza Hájek vlastně, který z toho vychází celkem dobře, mi přijde, jakoby, že to, to porovnání. A ono tam je jedna věc, řeší se benchmark versus index, což je, což, je, zásadní věc. Tam mě, k tomu mě ta napadá otázka, proč si nevybrat jako lepší benchmark, který vydělává víc, abych jako měl co překonávat. Ale chápu. No. Teďka nerozumím. Jak... A proč, když si založím akciový fond ano. a řeknu, nechci být srovnávaný se SMP, protože mám jiný benchmark? No, protože já mám jinou a... strategii. Třeba mám, já osobně třeba mám no, 70% má... v Evropě a. a, a... 70% v Americe a 30% v Evropě, procent, jo. tak nemůžu být srovnávaný přece se SP, protože mám třetinu uh, no, aktiv v Evropě. Takže u, u tebe mi to určitě sedí. No. A ale... za to má podobně, ten má taky jin, jiný benchmark, že má 20% v Evropě. Aha, to je pravda. A třeba ale u ČSOB, že akciovýho, tam to je prostě rozsáhlý celosvětový fond. A u toho podle mě srovnání s celosvětovým indexem, mm -hmm. který si fakt můžu koupit pojďme, za 0,0 prd mm -hmm. přes toho brokera nebo přes portu, mm -hmm. tak je na na místě, hmm. ale ten je, ale ten jeho výnos je poloviční. No tak a ten je to, manažer neudělal dobrou práci. No? Přesně tak. A, a, to, a to marketování tam je, kupte si všechno, v jednom fondu máte celý akciový trh, takže tam je to prostě takhle marketovaný, ty lidi splatí ty drahé poplatky hmm. a pak úplně jako primitivní strategie jednoho ETF je schopný to dobře překonávat. Jo. A tam, tam, je hrozně důležitý cherry právě ty dobrý portfolio manažery. A to, mm -hmm. co na tom článku, který dám do odkazu, mě překvapilo hodně, takže se tam, nebo překvapilo, já jsem, jsem to věděl, ale přišlo mi zajímavé, že tam je třeba vyhodnocený český hedge fund Vltava Fund, který od začátku vydělal 0,7 ročně. Má PA, to znamená, za 19 let mi vydělal méně než spořící účet. Že jo? Mm. Ten, ten portfolio manažer je Daniel Gladeš. Mm. A já si pak říkám, jak teda poznat toho úspěšného portfolio manažera nebo neúspěšného? Protože Dano to umí krásně mluvit. Já jsem napsal, že knížky a tak dále. je Možná, že je víc marketér než portfolio manažer, já nevím. Ale otázka je, jak vlastně mám poznat toho dobrého portfolio manažera nebo ne. Mm -hmm. To je validní otázka. Uh, velmi dobře na ní odpovídal Thomas Phelps uh, mm -hmm. ve své knížce a on říkal několik bodů. On říkal, za prvé, vám ten manažer musí být schopen argumentovat svoji strategii v tom smyslu, jak se právě bude odlišovat od toho srovnávacího indexu, od toho benchmarku. Uh, ta strategie tedy by i pro vás jako pro lajka měla být pochopitelná. To znamená, třeba v mém případě jsou to pouze malé firmy, třeba mají nějaké, říkám třeba právě z pohledu toho managementu, vnímám nějakou vyšší kvalitu. Měl by tam být, on by vám měl být schopný ukázat svoje historické výsledky, když teda zakládá fond nově, tak aspoň svého osobního portfolia. To je, to je druhá věc, kterou ten film zmiňuje. Pak byste měli znát jeho motivaci, to znamená to, jak je on zainteresován na tom úspěchu vašem, to znamená, jestli on má právě nějakou část třeba svého platu vázanou na výkonnost toho fondu, aby dávalo smysl, že on nejenom chce pobírat svůj plat, ale prostě uh, potřebuje i vysokou výkonnost. A tam součástí tohohle třeba může být právě to, co jsi zmiňoval, že jo, i... i který tam mimochodem uh, Gladiš má, že jo, ten, ten poplatek za tu výkonnost, takže jako motivace tam je, jako v tomhle smyslu. Uh, takže to jsou tyhle ty tři body. A... No a potom vlastně další věci asi jak v jakémkoliv jiném podnikání, jako když si právě budete vybírat toho zubaře nebo toho stavaře, hmm. tak nějaká reference uh, a vlastně jako i způsob ho vidět, mluvit s ním uh, a i, i třeba jako v tom smyslu, co napsal, a tak dál, podívat se do historie, tak všechno tohle přece uh, nějakým způsobem vám dává možnost toho člověka posoudit. No? Podle mě tvoje silná stránka uh, je mluvit o investičních tezích a, pře, já bych to řekl, promítat to pak právě do, toho, do těch investic. A když jsme se spolu viděli, tak ty si říkal, že máš, nebo mluvilo se o investiční tezi, lidi budou jíst víc doma než v restauracích. A to mi přišlo úplně geniální. Mohl bys to nějak zopakovat nebo říct, jak jsi to, jak jsi to myslel, jak na tomhle tom třeba jde vydělat? No to byla třeba investiční teze, kterou jsem měl ve fondu vyjádřenou firmou, racionálně německou firmou, která dělá multifunkční uh, konvektomat, se tomu říká. To jsou takový ty velký, hmm. velký, vařiče, ale který se používají pouze v restauracích. Doma si to nekoupíte, protože to stojí 8 tisíc, 10 tisíc euro. No a takže tahle firma benefitovala Stále benefituje z toho, že lidé jí víc mimo domov. Když se podíváš na graf, na statistiku toho je utraty vlastně za jídlo v supermarketech a v restauracích, tak někdy v 70. letech se to poprvé protlo a od té doby už vlastně roste ten podíl v restauracích. To lidé prostě uh, ta dělba práce pokročila. Hmm. I se méně vaří, že v Americe už máte domy, kde vůbec není kuchyně nebo je tam jenom mikrovlnka a tak. No, takže uh, oni z tohohle toho benefitovali, byli jsou stále světová jednička, v ohromný tržní podíl, 65 -60%. a 60%. Takže to je takováhle hypotéza, kterou člověk může pojmout a pak jako sleduje, jestli se to potvrzuje. A, a teď je třeba zajímavé, že teď ty poslední rok, rok a půl, vlastně i po jakých zážitcích z pohledu té pandemie, tak se to trochu obrací. A možná právě zase jako přichází jiný režim, více inflační, kdy to jídlo se stává méně dostupné v těch restauracích a, a lidem se to třeba vyplatí, ale znovu zase třeba objevují i nějaký sociální aspekt toho, když můžou uvařit pro ostatní, že můžou být spolu a tak dále. Takže teď se to třeba zase trochu obrací. Ony, tyhle ty trendy vždycky nějakou dobu trvají, a, takže takhle jako, jako stavím ty základní investiční myšlenky, ty hypotézy, od kterých se potom odpíchnu a, a zkoumám tu jednotlivou firmu. No. No, ty jsi připravil nějaký uh, investiční teze, že? nebo nějaký společnosti, který spolu probereme. Zal si s notebook, že koukneme přes Bloomberg terminál a čísla, na co se těším. Pak na tebe mám ještě otázky od mých podporovatelů na Patreonu, který budou taky určitě zajímavý, takže pojďme na to. Objevil jsem třeba firmu, můžeme se vlastně podívat, jak funguje ten terminál Bloomberg. Já jsem ji ale koupil až po tomhle skoku nad těch 50. Máš nějakou cílovou cenu, kam by se ta akce měla dostat, ji budeš třeba prodávat? Já očekávám prostě i těch pár dalších kvartálů překvapení směrem zhůru, protože tam už byl druhý kvartál těch výsledků, kdy bylo vidět, že ten jejich backlog, to znamená ty, ty objednávky, jsou opravdu rekordní. A ty říkáš, teďka je dobrá doba to nakupovat? Protože to je ještě za dobrou cenu a ten cyklus už započal. Ale už se to ukázalo v těch výsledcích a ten cyklus Aha. většinou trvá delší dobu. A jaký máš teďka pocit z trhu? Že já spíš budu prodávat jako na nějakém takovémhle horizontu. Takže ty překonáváš index S&P 500? Já si myslím, že třeba dolar teď bude trpět. Který knihy doporučuješ? si přečtěte, to fakt doporučuji. Já to hodím předplatit tomu seznam prostě těch nejlepších knížek. To vám ty politici neřeknou, že jim vlastně nevadí ta vyšší inflace, protože umazává dluhy. V jakých sektorech dneska vidíš investiční příležitosti? Tady je taková jednoduchá tabulka, aby si člověk to dokázal představit. Jo? Tímhle tím způsobem vlastně si dělám nějaké předpoklady té budoucí výnosnosti. Ty nám nás tuhletu tuhle tabulku? Jo, jo.